se hraje dobře, že je jako ten hloupý, víš? No, jasně. Ale ty noty neslyším jako... To... Slyším dvoje noty, jako víš. Máničky přijeli. Ahoj, pozdravujeme posluchače Rádia Prostor. Zahraj nějaký divadlo, vole, nebo občas taky. Uberu efekt leslí, přidám do toho zkreslení, no, aby to bylo podobnější tam a takový... budu hrát, ten rozklad tam budu hrát na první. Zítra máš ranní nebo noční? Noční. Jo, tak. Ahoj!